Ahoj, já tě vítám na kanále Jak se co dělá a dneska si společně ukážeme, jak do vašeho počítače stáhnout videa a písničky z YouTube. Takže jako první věc na našem počítači otevřeme internetový prohlížeč a přejdeme na stránku youtube.com. Poté, co jsme přesměrováni na hlavní stránku YouTube, se musíme v pravém horním rohu přihlásit k našemu Google účtu. Poté, co jsme úspěšně přihlášeni, přejdeme pomocí lišty pro vyhledávání na video, které bychom si přáli stáhnout. Pokud máme video nebo písničku vyhledanou, následně kliknutím přejdeme do jejího detailu a následně v detailu videa ve spodním menu už můžeme vidět tlačítko stáhnout. Nyní je důležité, abyste na svém účtu, na který jste se přihlásili, měli aktivovanou službu YouTube Premium, protože jenom se službou YouTube Premium můžete oficiálně videa a písničky z YouTube stahovat a přehrávat si je offline. Takže nyní klikneme na tlačítko stáhnout. Jak můžete vidět, po malé chvilce je zahájeno stahování. Nyní si pojďme ukázat, kde tyto stažené videa a písničky naleznete. Takže v levém horním rohu klikneme na ikonku pro menu, tímto se nám zobrazí podmenu a zde v sekci Vy už můžete vidět položku stažené. Na tuto položku tedy nyní klikneme a jak můžete vidět, zde už se nachází vámi stažené písničky a videa. Pokud se ti video líbilo nebo ti pomohlo, tak tam určitě nezapomeň dávat like. Pokud znáš někoho, komu by video mohlo pomoct, tak budu moc rád za sdílení. A já se na tebe opět budu těšit na kanále Jak se co dělá.